Páteční noc 16. června patřila v muzeu a Pojezerské galerii opět po roce programu Muzejní noci. V samotném úvodu zaznělo hudební vystoupení Jakuba Čapky na sitar a hned v zápětí byla zahájena vernisáž výstavy obrazu Ivana Bukovského. Doprovodné slovo patřilo řediteli muzea a Pojezerské galerie Miroslavu Schneiberkovi, který za několik okamžiků předal slovo samotnému autorovi. V současné době se sluší začínat takovéhle podobné akce nějakým bonmotem. Konec konců je to v podstatě příkaz z těch nejvyšších sfér, nebo aspoň příklad. A já tedy začnu taky bonmotem. Ale protože v překladu bonmot znamená dobré slovo, tak to bude bonmot neurážlivý, bonmot slušný a ku podivu i velice vtipný. Nejsem jeho autorem je dávno zesnulý francouzský básník, to dávno, je to 20. století, Pierre Reverdy, který prohlásil: umění je naprosto nezbytné, jenom bych rád věděl k čemu. Tak to napadá člověka při pohledu na produkci nejen vlastní, ale i jeho kolegů, protože tamhle třeba Jirka Selaba, který tamhle zrovna stojí, by vám to mohl potvrdit. Ve většině případů máme pocit, že děláme práci naprosto zbytečnou, i když jak si naše vnitří pícha a namyšlenost, a já nevím, jak bych to ještě řekl, nás přesvědčuje, že zas až tak zbytečný to není. Program Muzejní noci pokračoval křtem druhého vydání knihy Semily. Na níž se podílel emeritní ředitel Semilského gymnázia a bývalý kronikář města Semily Miloš Plachta. Z mého pohledu nejzásadnější je asi to mapování té historie, kultury a vůbec toho, co tady všechno máme. Takže za mne symbolický křest. Pan magister Plachta mě poprosil, abychom knihu nepolévali, protože mi bojí bylo hrozně líto, abychom ji nezničili. Takže já to jeho přání respektuji. Tím tě tady, kniho, tak imaginárně křtím svým dobrým pocitem a řekla bych energií, kterou jsme do ní vložili, a byla bych strašně ráda, aby se líbila, aby připomínala naše město a aby byli ti, co ji mají doma, na ní samozřejmě pyšní a rádi, že ji mají. A jedním dechem děkuji samozřejmě autorům, kteří si tu práci s ní dali. Ty krásné fotografie jsou úžasné a jsou takovou vzpomínkou na Míru Prokše, který vlastně stál u zrodu této knížky. On měl takovou i firmu a teď to tam všechno nalinkoval a museli jsme se vejít obsahově se vším. Pro mě je vždycky nejtěžší, když něco napíšu, abych to krátil. Nebo abych si to udělal holou větu, já to totiž dost dobře nedokážu. No a Mirek Prokšu, který tu není, tedy bohužel, tak ten mě moc chybí. Po samotném křtu následovalo loutkové představení nejenom pro dětské diváky. O slepičce Kropenaté zahrál turnovský soubor na židli. Dnes přišel váš slavný den, Koko. Budete skládat slepičí maturitu. Ale nebojte se, milé zlatko. No ty taky se neboj. Nemusíte se ničeho bát. Jistě jste se dobře připravovali a všechno dobře umíte, Koko. Kropenatá nezdor. Muzejní noc vyvrcholila originální módní přehlídkou, které předcházelo vystoupení turnovského uskupení Mackey Messer Band.
Souběžně s programem v Muzeu a Pojízerské galerii probíhaly prohlídky Červené rovinky v Jílovecké ulici a vydat jste se mohli také na věž kostela svatých Petra a Pavla. Tímto bychom vás rádi pozvali na léto plné řemesel na Semelské Roubence. O letních prázdninách bude Roubenka zpřístupněna každý všední den, vždy od 10 do 11 hodin a od 13 do 16 hodin. Průvodce vás zde nejenom provede stálou expozicí s výkladem, ale pro návštěvníky budou připraveny i vědomostní kvízy o ceny, určené nejenom dětem, ale i dospělým. A to není všechno. Kdo přijde v sobotu nebo v neděli, zažije předvádění nejrůznějších řemesel, krameckou dílnu a bude si moci vždycky něco vyzkoušet a třeba si odnést i sebou domů.